Když fouknete do píšťalky, část vzduchu opouští mezeru v podobě vířícího proudu a tak vzniká zvuk. Zbytek vzduchu putuje komorou píšťalky a na výstupu zesiluje zvuk. Pokud vás zajímá, proč je uvnitř malá kulička, tak ta způsobuje trylek ve zvuku píšťalky. Výroba píšťalek začíná u úzkého pruhu mosazného pásku, který není ani milimetr silný. Z proužku se razí první tvar, čtvereček spojený se dvěma kolečky. Tady tomu říkají Mickey Mouse. To by mě zajímalo, proč? Jeden kus za druhým jdou do dalšího lisu, který ohne kolečka dovnitř a vytvoří tak boční stěny píšťalky. Zbylá část se vytvaruje a bude tvořit vršek a boky té části, která se strká do úst. Ve stejném kroku se do kovu vyrazí logo výrobce. Dalším pruhem mosazy se krmí třetí lis. Tento stroj vyrazí a správně vytvaruje zbylou spodní část píšťalky. Do tohoto dílu se současně vyrazí prohlubeň, za kterou je možno píšťalku v ústech přidržovat zuby. Čtvrtý lis dokončí vytvarování všech dílů. Opačný konec se ohne dokola a vytvoří tak buben. Dvě hlavní části píšťalky jsou nyní připraveny. Dělník je spojí dohromady kleštěmi. Všimněte si, že dolní část nedosáhne až k horní části. V tomto vzduchovém otvoru vzniká zvuk píšťalky. Tento lis vytvoří a zohýbá mosazný pásek do tvaru poslední části píšťalky. Tato část patří dozadu a do ní se později provleče kroužek s provázkem, za kterou píšťalka obvykle visí. Tyto díly jdou do bubnového podavače, kde se pomocí vibrací díly orientují stejným směrem. Robotická paže si je odtud odebírá a dává je do držáku. Aplikuje se cínové a stříbrné pájedlo. Tak se díl přilepí k píšťalce. Aby vše drželo pohromadě, pájedlo se aplikuje na 6 různých místech. V plamenech se při 600 stupních pájedlo rozpustí a během několika sekund vyplní všechny spoje. Pájedlo pak v proudu studeného vzduchu opět stuhne. Z píšťalky se při opouštění stroje ještě kouří. Kulička, která přijde dovnitř píšťalky, má asi centimetr v průměru a je vyrobená ze syntetického korku, který nepohlcuje vlhkost. Kulička tak nikdy není mokrá a nelepí se. Dělník přidrží každou píšťalku, nyní už poniklovanou, ve stroji. Stroj jako kleštěmi vmáčkne kuličku dovnitř. Tady vidíte píšťalku, která má oddělaný bok. Je vidět, jak kulička po vmáčknutí rychle nabude původního objemu. Posledním krokem je přidělání ocelového kroužku pro provázek. Zde se píšťalky balí i s nylonovým provázkem na zavěšení. Jedním koncem se provázek přiváže ke kroužku. Dalším doplňkem v balení je gumový kryt ústní části. Díky jemu je dlouhodobé držení píšťalky v ústech příjemnější. V této továrně se vyrábějí i zakázkové píšťalky. Můžete je mít s vlastním logem. Chcete-li však někoho opravdu odpískat, předveďte se s píšťalkou pokrytou 24karátovým zlatem.